Míšo, co kdybychom se podívali na ten film, víš ten, jak to bylo tvé jméno od toho autora Makoto Shinkai? Shunka. To zní jako Shunka a já nevím, co to víš. Jakože nemyslela jsem, Míšo, co budeme jíst, i když možná jsem to myslela, ale jako Míšo, na co se budeme dívat? A to je manga, ne? No. Víš, já nevím, já mám spoustu práce. Ale já mám ňaminky a podívej se na ty sušenky. To jsou fantasy sušenky. Ano, oni ti radí, že máš procestovat svět v téhle době. A máš kolu? Kola není normě. Ještě začíná. Míšo, nespěv. Nespěv ještě. Dneska nemoc. Tada, něco ga kiete shimatta to iu sankaku de kizaru. Kasu ti popo. Zamete kara. Tada, kasu taki kopo. Budeš ve videu, nebudeš ti to? Nadí. Tak ale máš smlouvu, protože jsi přímo v záběru. Pane, že mi stáma kýsi to dám. Já zatím toho taky moc nerozumím. Zatím je to podobně zmatený jako ta kniha. Nevím, jestli se nám přijít komfortně, že nám na hostel směřuje kolik kamer. Paní kolegády. To bylo hrozně dlouhý intro. Něco jako u Hry o trůny. Už chápu, že ten film máš hodinu 40. Taky. Taky, taky. Poznáváš tam něco z té knížky? Jo. But they... Jo? V ní je teďka ten kluk. Jakože je to vědomí toho kluka. Míšo, to je spoiler! Ne, to je přesně, abys to pochopila, protože jinak to nepochopíš. Jak by si to mohlo znát dost divný. Ok, je pravda, že kdybych tady to nevěděla. Nyní to říká, to bych ráda Štěpanu reakci. Já bych to možná docela ráda, že jsem to četla, protože vím, co se děje. A ona vlastně zjišťuje, že včera byla úplně mimo, ale nepamatuje si to. Když jste řád, který používat i jinak, ten velký nápad. Tak když mě Martin pozval na dortík. A šli jsme do McCafe. Ale ty jsi s tím McCafe nějak spojená, protože tenkrát jsem ti taky knarovská. Vedla. Čoko kostku. To je pravda. Míšo, obrazovka je tam. No, skoro bych zapomněla. A zatím to je jedna ku jedný s tou knížku. OK. OK, nevím, jestli by mě potěšilo, že kluk umí vyšívat líp než já, nebo vyděsilo, že umí vyšívat líp než já. Přemýšlím, jestli jsem někdy viděla takový divný film. Asi Parazit, nebo dálku úplně. Tak viděla jsi někdy anime nějaký? No, protože tam hraje lidi, kteří nejsou Evropaní, tak to není pravda, že to je stejná sorta. No ne, bylo to dost podobný. Chudák. Ženská, kterou tam všichni balí a on se ani nepamatuje, že s ní někde. OK. Dobrý remix. Ten blikající jsou úplně dobrý. Zoufla ta pesa. To je hezký. Tak Míšo, jak se ti to líbilo? Jo, jako, že stojí za to vidět ten film, protože... Máš tady takhle jako rozdrvanou řasenku, ty jsi plakala? Ne, mě to nějak nechalo chladnou, ale ty jsi plakala. Já jsem si poplakala.
Rozhodně stojí za to vidět ten film, pokud jste četli jenom jedničku knížky, protože vůbec nemáte šanci z toho pochopit, o čem to bude. Jakože asi ne, ten film má necelý 2 hodiny a jakože v průběhu se tam objevuje hodně zápletek, který vám úplně překopou ten film. A ta základní myšlenka jako vůbec v té jedničce není jako vystavěná. Prostě v té knížce, určitě se podívejte na film, pokud jste to vzdali s prvním dílem té knížky, stejně jako já. Protože jako jo, stojí za to vidět, ale víc vám k tomu asi řekne Maki, já úplně nejsem asi tím tak nějak jakože úplně impact. Jakože pokud máte rádi anime, tak 100% doporučuju, protože to samozřejmě zase pecka, jakože neznám jakože anime, který by se Japoncům úplně nepovedl. Dobře, ne, to zaznělo, kdybych viděla snad všechno na světě. Všechno na světě. Ale pokud neznáte nebo neviděli jste žádný anime, tak vám to doporučuju, protože myslím si, že tady to je takový, řekla bych, jeden z těch trošičku jednodušších filmů na pochopení, nebo není to tak hutný jako jinačí klasický anime filmy a je nám to trošku bližší, ale zároveň tím pochopíte, jak hodně odlišní ty japonský filmy jsou od těch našich klasických. Ne, jako za mě to bylo naprostá bomba, skvělý a jako bylo to vtipný, bylo to dojemný, hodně dojemný, Míša jenom prostě totálně chladná královna. No to jo. Já která bulím u Frozen, i když to vidím po čtvrtý prostě. Mně ten jazyk přijde takový jako utíkaný, takže já z něj nepoznám, jestli když ona to říká, jestli je smutná nebo není. Jasně, no, tak víš, takže pro mě to nemělo takový ten jako, že všechny ty smysly, neutočilo to pro mě na všechny smysly, což třeba pohádky i v angličtině, jo, protože i angličtina má podobný jako zvuk jako my, jakože když mluvíš rychle, tak jsi jako nervózní nebo takhle, jakože cítíš tu emoci z toho hlasu a to tady úplně tak jsem jako... Oni Japonci dávají v tom anime spíš jakože důraz na ty scény, jak jsou provedený, že ty dojemné scény byly takový hodně natahovaný, bylo tam hodně hudby. A byla tam hodně hudba, no, pomalá, potichá hudba, jakože to jo, ale asi mi ještě na něco chybělo. Ale to je ono, já si myslím úplně jako té kultuře, tak vypadla. Takže já si myslím, že pokud třeba se nechystáte číst knížku, ale zajímá vás to, jak, o čem to je a jak vůbec anime jako takový vypadá, nebo jaký to je, tak za mě doporučuju, moc doporučuju. To jo, to i za mě. Akorát se jako musíte zorientovat chvíli, protože já myslím, jo, že ten začátek vám nebude dávat smysl, pokud já jsem to jako tím já jsem jim to vám řekla, o čem to je, nebo co se tam děje na tom začátku, protože to by vám trvalo dlouho, než byste to chytli. Prostě jděte nebo podívejte se na to s tím, že je to o holce a klukovi, který si prohazují tělo. No. A nějak si to nepamatuju a jsou to tak jako různý dny. Není to pravidelný. Patíš mi kulu. Ne, vlastně nemůžeš, protože ty se nemůžeš kupovat. Takže se podívejte na to a dejte nám dolů pod video tipy na nějaký další video, na který byste měli dělat reakci. Nebo na další anime, na který se má podívat Míša. Ne, my jsme chtěli, teďka jsme se nějak bavili o tom, na co chceme dělat video. Otka. Otka, já to jsem neviděla ještě, takže asi na Otku. Míša neviděla. Neviděla, tak na to se těším. A viděla jsi Vampírskou akademii? Jo. Ok, tak se podíváme příště na Otku. Jo. A někdy se musím podívat na Twilight. A celý. Dobře, u toho jsem prožihlila tolik košil. U toho jsem vyrobila tolik deníků. Mějte se krásně, uvidíme se příště. Čus bambus. A čauky. Pa. Jak přemýšlíš? Ne, počkej. Jo, a hoďte nám tam prosím vás like, odběr, koment a mrkněte se na poslední video. Čauky pa.